Vážení přátelé, já vás opět zdravím po nějaké době a vítám vás u, teďka si nejsem jistý, myslím, že 15. dílu. Jo, 15. dílu z naší Let's Play série na takovou menší trilogii her s názvem Penumbra. 15. dílem se dostáváme k třetí, poslední závěrečné epizodě, která vyšla ve stejný rok, jako ta epizoda předešla, což teďka už si nevybavu, který rok to byl, ale to si když tak dohledáte. Tady v podstatě tuhletu epizodu si nějak moc nepamatuju. Ta epizoda nese název nebo podtitul Requiem a má víceméně uzavírat celý ten příběh, který jsme doteďka vlastně odehráli v těch dvou předešlých epizodách. Uvidíme, co se tady bude dít, já si nejsem vůbec jistý, protože opravdu si tady tu epizodu asi pamatuju nejmíň, takže uvidíme, sám budu určitě překvapený. Další věc, co se týče toho technického zpracování, tak budu to zase točit tak jako ty předešlé epizody, formát obrazu 4:3, aby jsme to měli pěkně nerozhozený, ty některé části obrazu v té hře. A pokud to půjde a bude to zvládat počítač, tak samozřejmě to chci točit v 60 fps. No, já myslím, že to nemá cenu nějak zbytečně na začátku okecovávat. Jak už jsme si říkali u těch předešlých epizod, tak za vývojem této hry stojí švédští tvůrci ze nezávislého studia Frictional Games, který vytvořili i hry jako Amnézie nebo Soma, což jsou minimálně ta Soma, teda hra, kterou jsme si prošli už v jednom z předešlých Let's Play sérií. Takže já jsem sám zvědavý, jestli tady jestli to bude taky takový zajímavý, protože opravdu předešly ty dvě epizody mě velice bavily, já myslím, že bavily i vás. A ještě co jsem tak zjistil, tak ještě než se dopustíme do hry, tak jsem zjistil, že ještě existuje takové nějaký neoficiální rozšíření, což je ještě další díl Penumbry. A já si říkám, když už to sice není nic oficiálního, není to od Frictional Games, tak si říkám, že byste možná mohli napsat do komentářů, jestli bych to měl natočit taky, nebo se na to vykašlat jako na neautorskou tvorbu. To mě když tak napište do komentářů, jestli byste stáli i o tu Penumbru, teďka nejsem si jistý, jak se to jmenovalo, tak nespomenu z hlavy. Ale je to něco neoficiálního, co vyšlo jakoby další pokračování k tady té třídílné epizodické hře. Jo? Takže na začátek je to asi všechno. Já si tady ještě zpátky nastavím zvuk, protože ta hudba vždycky na začátku je taková nahlas, tak já tady zase přidám. Já myslím, že těch 60 bude tak akorát stačit. Mělo by to být v češtině, já vím teda, že si pamatuju, když jsem to hrál poprvé, já jsem snad možná tady tu třetí epizodu sehrál možná jenom jednou, a to už hodně dávno. Tak já si pamatuju, že když jsem to hrál, tak to nebylo namluvený, že to bylo jenom českýma titulkama. Ale tady podle všeho, co jsem tak hledal v nastavení, tak to vypadá, že tady i český dubbing, tak uvidíme. Dobře, takže nebudu to zbytečně zdržovat a pustíme se do hry. Dáme samozřejmě střední obtížnost, ale asi to tam asi na ní nenabízí. Tak zajímavý. Takže tam na začátku byla ta zpráva, kterou jsme posílali v závěru ty předešlé epizody, kdy si náš hlavní hrdina Filip rozmyslel to, že to celý utají a poslal souřadnice, kde se nachází ten důl. Pravděpodobně, aby ho našli nějaký záchranáři. Těžko říct, ale něco se tam stalo. Viděli jste, že nás někdo přepadnul u toho počítače. To byla asi ta místnost s tím počítačem, kde jsme skončili vlastně v té předešlé epizodě. No a dostáváme se na nějaký místo, uvidíme podle obrazu. To vypadá jak nějaká hrobka nebo něco, těžko říct. Nemůžeš ujít 1000 mil, pokud neuděláš první krok. Tak jo, tak to je docela dobrá poučka. Pozor, detekován nový příchod. Pozor, vítej nově příchozí.
si čtvrtým nově příchozím zaznamenaným za posledních 10 hodin. Předtím byl jeden nově příchozí zaznamenán před 32 hodinami. Mm-hmm. Takže někdo se dostal do toho úkrytu, někdo novej, a my jsme se dostali neznámo kam, tady jsme vůbec nebyli. Tady to vypůjdu. Wow. Co pak to je? Těžké, studené, s podivnými značkami. Myslím, že hrubou silou se tady nikam nedostanu. Ostatně dostal jsem se já vůbec někdy někam hrubou silou. Teď otázka, ale to vypadá na nějaký zajímavý fresky, nebo nějaký... Těžko říct, co to může být. No, každopádně evidentně hrajeme zpátky za Filipa. Takže to je super, že hrajeme zase za toho stejného hrdinu. Já jsem si říkal náhodou, jestli třeba ten příběh toho Filipa nebyl uzavřený tou poslední epizodou předešlou a že třeba teďka budeme hrát za nějakýho záchranáře, který se sem třeba dostal, těžko říct. A vůbec teda nevíme, kdo sem vkročil teďka teda, protože evidentně my jsme teda furt Filipem, takže někdo, kdo vkročil do toho úkrytu, tak pravděpodobně bude někdo cizí, ne my. Tak, počkej, máme baterku, dobrý. A vypadá to, že nemusíme sbírat baterky už. Uvidíme, počkat. 100% energie. Tak, se podíváme, co tady máme. Tohle vypadá na nějakou hrobku, to už nevypadá jako... co to je? Řekl bych, že jsem dost těžký, aby s tím mohl pohnout. Aha. To asi budeme muset něčím zatížit, to vypadá. Tady nějaký, to je jak v Solus Projectu, zase nějaký kresby, nějaký domorodci, který se klanějí, to je ten červ, ne? Zajímavý. Vypadá to jako překlápěcí most, myslím, že bych ho mohl nějak vychylit z rovnováhy. Aha, tam dole. Tma, prázdno, radši se tomu vyhnu. Budeme muset asi něco dolů hodit, aby jsme to převážili na naši stranu. Tyjo, ale... To je skamenělej ten červ tam, ne? Nebo to je socha jenom? Že oni by je uctívali ty červy? Tak já myslím, že ty červy jsou jenom nějaký důsledek nějakých těch věcí, které se tady děli, ale oni ty červy asi už měli nějaký hlubší význam, asi teda už v minulosti. Tak dobrý, počkej, já tady svítím, kecám, ale vypadá to, že se baterka nevybíjí furt. No tak dobrý. To je novinka teda. Tady je další spínač. Aha, tady pozor, tady něco. Velký kamenný blok, můžu ho posunout, ale je hodně těžký. Tak tím by se mohli možná zatížit tenhle ten spínač. I když počkat, já ještě nevím, co to dělá, takže já radši to ještě nebudu dělat. Co je tady? Tady zase honí nějakýho psa. Těžko říct. Tady jsou další kvádry. Ajajajajaj, to vypadá na nějakou past. A tam je nějaký mrtvej. Jajajajajajaj. Tak dopak to je? Mrtvoli. Zakrvácená těla. Zajímavý, že mluví v množeném čísle, přitom tady jenom jedna mrtvola. Tady je spadlý žebřík. Ten žebřík je mi nechutně povědomý. No jo, to je tak ten žebřík z té jeskyně, z těch vykopávek, úplně v té první epizodě. Ten žebřík je mi nechutně povědomý, ano. Už říkal. Tam nevyskočím, tam si asi budu muset udělat nějakou cestu. Teda nechce se mně věřit, že by... Já se podívám ještě do nastavení. Že by tady bylo... že by se to nevypínalo, ta baterka. Že by nedocházely baterie. Hra, zvuk, grafika, zpět, tady toho nic moc asi... tady nic nevykoumám. Já myslím, že tady třeba to není daný nějakou obtížností, že bychom tam měli nastavenou lehkou obtížnost, ale on se tady vlastně obtížnost ani sám nenastavuje, ne? Nebo nebyla tam možnost si nastavit obtížnost. To je divný, že jo? Že by tady vůbec nebyla možnost si nastavit obtížnost? Změnit mapování, to nic. Zvuk, to nic. Hra, tady nic není. Zobrazovat, zaměřovat, to mám vypnutý. Grafika to je normálka. Tak tady asi prostě obtížnost nastavovat nemusíte. Dobrý. Já říkám, asi to moc nepamatuju, ono tohle to spíš už se moc nepodobá těm původním dvou epizodám. Je to nějaké starodávné zařízení, vypadá to na něco na způsob drtičky, možná bude lepší podnít
pod ní moc nepostávat. Hádám, že Clarence by s tím býval nesouhlasil. Tak tady vzpomínáme na chudáka Clarence, kterýho si nakonec podalo to vědomí. Asi. Jako tam... Tu, jak to rozdrtilo. Toho chudáka, toho Clarence, toho si podali tam ty, protože zkrátka nemohl žít jako osamělej, bylo to nepřirozený. Protože měl být součástí toho vědomí, nějakýho toho centrálního. Co je tohleto? Divně to svítí. A je to knížka? Ale proč svítí, to je divný. Jo, tady... To zase... tam se vypadá nějaký puzzle. A tamhle, ježišmarja. Jednou přijde den, kdy už nebudu moct té vejce ani vidět. A myslím, že ten den byl už včera. Tak pojď, máme tady nějak těch krychlí, tady je nějak moc? Co já s těma krychlema mám dělat? Kromě toho, že teda mám zatížit asi tyhle ty mechanismy. Tak počkej, já nejdřív teda zkusím tohle z toho. Co jsem tím docílil, že jsem to rozbil? Získal jsem menší kusy. Ty menší kusy můžu asi třeba hodit tady pod žebřík. Dostal jsem se nahoru, paráda. Tak, tady máme další nějakou knížku. Máme něco v poznámkách? Nic prázdno. Teda doufám, že to zase nebude padat jak minule. Tak, počkat, zajímavé. Způsobem, který bych ještě před pár týdny rozhodně neocenil. Aha. Aha, tady budeme muset něco asi nastavit tady na tom. Je to malý monolit, zatím jsem jich moc neviděl. Vypadá to, že se jednotlivé části otáčejí nezávisle na sobě. No to je jasný, tady budeme se nastavit asi nějakou kombinaci nějakých znaků, aby se nám někde něco otevřelo. Ale co? To směřuje někam ty šipky? Někam tam? Tak počkat, co je tady? Jméno Elof Carpenter. Hodnost? Co na tom záleží? Přišli pro mě do cely zrovna, když jsem zaznamenával, co jsem zjistil. Byl jsem si jistý, že stihnu umřít, jenže jsem měl špatnou kapsli s kyanidem. A potom přišel jsem sem, na tohle místo. Ten monolit. Nikdy předtím jsem nic takového neviděl. Takže to byl nějaký asi z těch povznesených, to vypadá. Já furt nevím, co dělají ty spínače a nechce se mě to zatím zkoušet, protože... A tam by se dalo na druhou stranu, tady bude další zpráva asi, tak... Jméno Elof Carpenter, hodnost povznesený, status kód V, ve vazbě. Byli jsme tak blízko a přesto poté, co před 3/4 rokem vypustili virus Turnguide, se jim konečně podařilo proniknout i přes mou osobní ostrahu a zabezpečení. Včera dorazil do vedlejší cely neznámý přeživší. Není pravděpodobné, že ho ještě někdy uvidím. To je, že by to byl ten z té sousední cely, když začínala ta druhá epizoda, jak tam někoho odtáhli z té vedlejší cely, že by to byl on? Možná jo. Ale jak se pak dostal sem? Já myslel, že ho zabili nebo něco. Ty, ale těch krychlí je tady nějak moc? To je divný. Nevidím nakonec. To ani já... Takže to vypadá, že tady asi budeme muset... zatížit ty mechanismy, nic jeho nezbývá. A vypadá to, že asi se nám otevřou ty dveře do té hrobky, teda jestli to má být ono. Tak dobrý, jak to zkusíme, no. Dobře. Nic se nestalo. Tak co dál? Jo, a ještě tamhle vlastně to musíme, jasný. Na to budeme potřebovat asi tadyhle taky nějakou krychli, to vypadá. Tam musíme zatížit vlastně ten koš v tom, nebo ten mechanismus tady na tom mostě. A my se pak dostaneme na druhou stranu. Na to asi schodím dolů. Aha! Aha, tak už je jasný, proč je tady těch kostek tolik. To je jasný. Protože my je budeme muset nějak, tam bude potřeba víc asi naházet. No tady už žádnou ale nemám. Ježiš, a já jsem tam tu jsem rozbil. Počkej, dá se tam ten mechanismus zatížit i tady těma zbytkama? Co se stane, když zatížím ještě tamhle ten mechanismus? A
Asi by to stačilo. Tak počká, tady tu. Furt nevím, co to dělá, ale furt něco to dělá, ale nevím co. Já tady tu kostku možná zkusím zatížit ještě tady tím. Teda, ten mechanismus zkusím zatížit tady tím zbytkem. To by mohlo stačit. Na to nepotřebuji celou krychli, celý kvádr. Aha, ale asi budu potřebovat. To nevypadá, že by to zatížilo dostatečně. A i tam schodím dolů. Jsem si zcela jist, že už je košík těžký dost. Copak jsem něco přehlídl? Ještě by tady něco mohlo být jako nějaký mechanismus, který třeba aktivuje to. Aha. Dobře, takže už víme, k čemu ten mechanismus byl. Dobrý, ale já myslím, že tam budou potřeba těch krychlí asi víc, ale ne. Tak tam jsou dvě nebo tři, které asi na nic nepotřebuje. Hele, tady pod tím něco není. Nějaká zpráva nebo něco. A tam nahoru se asi nedá dostat. Dobrý, tak jdeme tam na druhou stranu toho mostu. Ať už tam je... Ať už nás tam čeká cokoliv. Hej, co to tam je? Divně to svítí. Divně to svítí. Já to slyšel. No to jsou ty červy zase tady někde. Co to je? Kovová koule, která vypadá, která vydává měkkou záři. Už jsem v poslední době viděl podivnější věci. No teda nevím, ale tohle je teda hodně podivný. Co to je za kouli? Mám to brát? Určitě to vemu a zase se spustí nějaký řetězec událostí, který se mi nebude líbit. Koule. Východ z úrovně otevřen. Východ z úrovně otevřen. Mám takový furt pocit, že tady ta epizoda, že je spíš braná jako spíš taková logická, taková jako hra jako na logické hádanky, že to ani tak není o tom příběhu. Nebo o tom, co se tady děje, ale že to je spíš něco typu portal, kde řešíte nějaký environmentální hadanky. No ale dobře, ale co dál teďka? Tady bych potřeboval nějak otevřít ty dveře, můžu se přes ně dostat pryč už? No to ne, to je blbost. Tak co tady mám dělat? Něco s těma vejcema. Jsou hodně divný, ale radši nebudu. Co se to děje? To zmizelo? Dobře, tak to už tam už radši asi nepůjdu. Tyhle kam mám jít? Protože to, východ otevřen, ale kde? Co je tady pod tím? Není tam něco? Není. Kam mám jít? Mám tady nějaký deník. Mám všechny klíče, které potřebuji, abych se odsud dostal. Aha. A jsem sebral nějaký klíče, že by ta koule byl nějaký speciální klíč. I když nevím od čeho. Ty vole, kam mám jít? Tady je jedna krychle, tam jsou dvě krychle. Nebo kvádr, chcete-li. No, tady nic není přece. Žádný dveře, žádný východ, jenom tenhle ta drtička, tenhle ten mechanismus. Jo, vlastně počká nahoře ještě ten mechanismus s těma znakama. No jo, ale jak mám poznat, co tam mám dát? Tím asi otevřu ty dveře, že jo, tady to vypadá. Ukažte mě, jaký tam je, není tady nějaký vodítko, nějaký znaky? Samý červy tam ve znaku, to asi uctívali. To asi vypadá, že budeme muset tam nastavit nějakou tu správnou kombinaci těch symbolů. Tak počkat. Vypadá to... Jestli tohle budou ty symboly? Takže tři trojúhelníky pod sebou? Tady jeden trojúhelník je. Tak to zkusíme schválně. Aha. Wow.
Wow, laser. Laserový paprsky. No to mě podržte. Tak to už... To už tehdy uměli dělat laserový paprsky? Aha. Aha. Takže teďka se nám asi otevřely dveře, to vypadá. Wow. OK, tak tady to vypadá jako hvězdnou bránu. Nějaký portály. Tak to je hodně divný. Musím se dotknout toho podivného portálu. Aha, a tady... tady chybí ta jedna koule. To bude nějaký zdroj energie. No tak teďka už to ale opravdu vypadá, že to je nějaká... Buď je prastará civilizace, která byla vyspělejší, než si myslíme. Nebo... To je něco mimozemského. A nebo, soudě podle té značky, to je něco, co, co měl ten řád těch osvícených, že by byli nějako technologicky vyspělí. No oni tam vlastně říkali, nebo jsme někde četli, že vlastně ten řád schromažďoval různé technologie po světě rozesetý, různé nějaký tyhle ty věci zajišťoval a že už to zakládal Leonardo da Vinci a to byl světoznámý vynálezce. Ve své době někdy, já nevím, v kolikátým století žil, jestli někdy v 16. nebo já nevím, ve 14. třeba, vlastně strašně dávno. Takže je dost možný, že ta sorta, nebo tady ta kasta těch osvícených, že oni jsou třeba i technologicky vyspělejší než, než normální svět kolem. Hmm, tak to je hodně zajímavý. Jako na mimozemský mechanismus to úplně nevypadá, když tady je ta značka. Tady ty značky to jsou normální varovné symboly, které se používají normálně ve světě. Takže to spíš vypadá na nějaký lidský výtvor tohleto. Hm, zajímavý, tak nic, dáme tam tu kouli. Jo, já ji nemám tu kouli. To kde ji mám? Tak asi nepotřebuju. Srdce říká, chci to, ale logika tvrdí, nemůžeš to dostat. Logika to nakonec zdá a místo ní nastoupí představivost. Hmm, zajímavý myšlenky. Oh, kam jsem se to dostal? To je zase nějaká cela? Kam je to teleportovalo? Tak, pod tím nic není. Co pak to tady je? Silná kovová tyč a pěkně těžká. A spíš nějaká konstrukce, tamhle je druhá. Šuplíky, šuplíky, počkat, to vyrabujem. Tady nic není. Co je tady? Jsou nějaký šanony. Všechno prázdný. Nějaký obrázek a nějaký zemětřesení tady, jak se to divně klepe. Ujšmarim. Tak, nikde nic? Zajímavý. Tak, jdeme dál. Aha, to nebude jen tak. Jo, aha, dobrý. Oh, tam dole. Tam dole svítí zelený světlo, to bylo vlastně nějaký ty kamery, to vypadá. Bacha, kam šlapeš? Rada nad zlato. Aha, já budu muset asi... musím muset asi udělat nějakou cestu tady. Další, jak to tam posunu, aniž bych spadnul dolů. Já třeba můžu spadnout dolů, ale... Ah, dobrý. Je to tam. Ale budu toho potřeba víc. A tak už je jasný, proč to tady bylo. Tady ty dvě. Pojď, podej mě to. Proč je to tak vysoko? Já to nedostanu. Počkat, to je nějaká zrada. Tak, dobrý. Pojď ke mně, pojď. Teďka to budeme muset přenést nějak na druhou stranu, to byla asi trošku pakárna, ale nějak to snad zvládnem. Já nevím, jestli můžu spadnout dolů, ale myslím si, že... Já už jsem to málem hodil. Tyjo, to nevím, co by se stalo, kdybych to hodil dolů. S tím určitě vývojáři nepočítali. To bych se tady zaseknul a už bych se o to nedostal.
Ještě, že jsem to chytil, tyhle, na poslední chvíli. Tak. Budu se přenést tady tu konstrukci. No, to bude problém přes to projít. Myslím, je to zaseklo o nějaký kus železa. Jak se to tam hodilo? Samo? Aha, já bych to asi neseskočil dolů, protože to je moc vysoko. Akorát trošku mrzí, že se ty baterky nevybíjejí, protože to byla větší sranda, když jste museli tím světlem šetřit. Tak jak to pájuška má chudák teďka v té amnézii, kde musí zase sbírat olej do té lucerny a ta lucerna taky dlouho nevydrží svítit. To pájuško. Těším se na další díl, takže to koukej dotočit. Aspoň si tu hru užiju zprostředkovaně. Tak počkej, tak jako kam mám jít? Tadyhle skočit asi. Aha. A tam do těch dveří mám jít a ne dolů? Co by se stalo, kdybych skočil dolů? No. Zatím to nebudu pokoušet. Tyjo, tady jsou takový divný dveře. Bytelné kovové dveře s kódovým zámkem a ten vypadá, že je zavařený. Aha. Někdo se tady narychlo snažil zavařit dveře? Pozor, detekován nový příchod. Pozor. Tohle není dobrý. Začíná stoupat voda. Hej, proč to tady takhle v těch zdech? Nechápu. Co s tím mám dělat? Ještě někde něco? Co mám dělat? Co mám dělat? Aha. Už to vidím. Musíme to asi dát tamhle. Asi se to musí uzavřít tamhle. Tohle musíme posunout blíž. Tohle taky. Asi to má zapnout ty mechanismy, to vypadá. To vypadá na hodně velké tlačítko. Stoupá ta voda ještě? To jak jdu vždycky ke dnu? Tak Filipe, plavej trošku. Ej, tohle to je nějaká mimo. Jo jo, zatlač na to. Já se tady nechci utopit. Ah, dobrý. Zabralo to. Aha, to asi aktivovalo tady ty výpustě. Že to je nad tím, ty čudlíky. Tyjo, tak to bylo jen tak. Ha, teď se nám to tady otevřelo. A jsem já ještě na to v tom Gronsku? Tohle to už skoro na to Gronsko nevypadá. Tady takový okno jak nějaký továrně, tyjo. Nebo jak nějakým vězení. Zajímavý. Co tam to asi uložilo? Co je tady za těma dveřma? Počkat. Aha. Proč se vždycky tak otřásá ta země? To je divný. Trošku mi to nahání husí kůži. Tady máme hromadu beden, který nevím, jestli na něco budu potřebovat. Nebo je za nima něco někde schovanýho? Asi ne úplně. Dobrý, tak když budu potřebovat bedny, tak jsou tady. Tak se to furt klepe, tyjo. Aha, tady máme žebřík. Tady asi budeme muset chodit dolů. Žebřík je vedchý, ale mělo by mě to udržet až na to polezu. Tak, budeme věřit Filipovi, že se nezřítíme někam dolů. Cože? Halo? Někdo mě volal? Halo, slyšíš mě? Hej, to je Red podle hlasu. Kde seš?
Já to... Stojí mi v cestě nápojový automat ve dveřích. Zajímavý. No, budu doufat, že tvůj sluch... No, budu doufat, aha, že tvůj to je nahrávka. No, budu... Není v tom kazeta, cože? Tak jak to mohlo přehrávat zprávu? Mám se na nějakou kazetu někde. Ale to znělo jako Red? Co je tady to? Prášky proti bolesti. OK, berem. Něco někde pod stolem? Ne. Tohle vypadá... Bytelné kovové dveře s kovovým, jasně. To budu muset nějak otevřít, ale... To asi nebude jen tak úplně. No nic, tak otáhnem ten automat. Wow. Někdo schoval kazetu do automatu? Tak počkat. Co pak je na ní napsáno? Je, to jsem nechtěl. Co to je? To je nějaká Sony? Nebo co byly ty značky těch kazet? Si jaký nepamatuju. Taky jsem toho doma měl, tyjo. Tak počkej, jak to tam dám? A, je to tam. Tak si to přehrajem. Pacient, doktor Eminis. Vyšetřující lékař, doktor Eminis. Pacient, to jest já, hlásí dezorientaci a vyrážku. Jsem nakažený paranojou, poruchami sluchu, neříkal jsem to už. Pacient prodělal hluboce radostný zážitek při vymístění z těla. Unikl jsem z reality. Cítím se dobře. Spoléhám na nález doktorky Svanconové. S pravděpodobností 79,55% na to umře. To nebyla moc dobrá vyhlídka. Ale podle hlasu to je ten člověk, kterýho jsme potkali v té druhé epizodě, jak byl v tom počítačovém centru zavřený. Jak si chtěl uříznout ruku a pak nás přepad. To byl podle mě on. Jak jsme ho pak zavřeli v tom serverovém, v té místnosti, v té serverové místnosti. Jak tam bylo to chladný, takový studený ten vzduch. To si pamatuju. Jo, počká, jsem chtěl do těch dveří se podívat. Víc toho tam není v té zprávě? Pacient, doktor Eminis. Dobrý, tak to už nemusíme poslouchat. Ne, laserový paprsky, ne. To budu muset projít někde. Jinak to bouchne. A tam je ta koule další. A co já ji potřebuju? Dobrý. Radši se ujistím, že to opravdu bliká, že tam toho času je dost. Že tam není nějaký interval, že se to mění. Dobrý. V prostředí se dosud nachází klíčů jeden. Aha, včera on si něco poznamenal do deníku. Na odemknutí portálu potřebuji ještě jeden klíč, aha. Tady to budu muset něčím zatížit. To něco budu potřebovat asi. Dveře zavřený. Jo, jasně, no, to budu muset... Mám já něco, čím bych to zatížil? Nemám. No, jasný. Sem budu muset něco dostat. Nevím, co teda. Co bych se mu přitáhnul? Ah, pozor, bedna. No jo, ale... Tohle autoři trošku nedomysleli asi. Jak já teďka otáhnu ten automat, abych se k té bedně dostal? Jo, ani si nedělejte srandu. Ani si nedělejte srandu. Tohle autoři trošku nedomysleli. Jo, ona je tady ještě jedna. Dobrý, díky bohu. Já už myslel. Já si jenom nejsem jistý, že když to chytne ten laserový paprsek, jestli to bouchne nebo ne. Vypadá to, že ne. Ale stejně to radši budu strkat, když to nebude svítit. Tak, dobrý. Radši počkáme, abychom to nepřerušili.
Tak to tam hodíme. No, to je nějaký těžký, to tam nedostanu. No tak. No tak, Filipe, to jsi takovej slaboch. To tam nedostaneš, to musí asi s rozběhem trošku. No, ona je těžká, ta bedna. Je tam. Schody nahoru, nějaké potemnělé schodiště. Vysílačka. Haló, slyšíš mě? Nemám čas ti nic vysvětlovat, i když je ve skutečnosti čas jednou z mála věcí, kterých tady dole máme víc než dost. Přesto bych ti nerad zkazil překvapení. OK, takže k nám mluví Astyret ze záhrobí. A ještě se nám to vrátilo zpátky, kurně. Co se to děje? Ah, Filip, to jsem já, tvůj přítel doktor Eminis. Čekal jsi snad někoho jiného? Už teď vím, že mě přijdeš hledat, ale stejně tě vítám. Tak já myslím, že ten Eminis, že to je ten z toho počítačového centra? A ten by měl být mrtvej, ne? Nebo přeměněnej v tu příšeru, která nás tam honila. Co se to tady jenom bude dít? Já vůbec nevím, jestli jsem ve skutečném světě, nebo jestli se tohle odehrává někde už mimo normální prostor. Je to takový divný tady. Dějou se tu divné věci. Tak už je mi jasný, kam mám jít. Mám se muset nějak dostat přes tyhle ty... No, dobře. Tohle to snad nějak dáme. Já si skočím tady na tuhle tu bednu. Co je tohle za místo? Já myslím, že je to tady nějaký malý, ale ono to tady je velký. Tyjo, tady ta, ne. Tenhle úkryt. Tohle nám tady chybělo, takovéhle cestování na jeřábech. Teď. Aha, to nebude jen tak. Jsme promeškali příležitost asi. Tady na to asi musíme skočit. Dobre, tohle to by mohlo stačit. Tohle už by nás mohlo dovíst až tam, kam potřebujeme. Tak, dobrý. Východ z úrovně otevřen. Východ z úrovně otevřen. Je to vůbec jako divný, že to na vás mluví a říká to východ z úrovně otevřen. Tak kdybyste byli v nějaké virtuální realitě, nebo v nějaké hře, nebo v něčem. Kam já můžu skočit dolů? Nezabiju se tím? Nejsem si úplně jistý. Ale možná bych se podíval dolů. Já to možná risknu. Jo, dobrý. Třeba tady někde něco schovaného. Vypadá na nějaký kontejnery. Třeba bude nějaký otevřený a někam se třeba dostanem tím. Tohle vypadá divně. Se to nějak rozbitne. Co tyhle dveře? Ne, ty neotevřu. Ale tam bych se potřeboval nějak dostat. No tam bych se mohl dostat, no jasně. Já jsem neměl skákat dolů. Mohu se asi celý absolvovat znovu, to vypadá. To někam vede. Přitom tam jít nemusím. A nebo musím? Co je vlastně tady ještě v těle těch místnostech, kde jsme byli? Je tam něco, kde jsme nebyli? Jo, tam jsou ty schody dolů. A já už teďka nevím, bylo tam něco ještě? Jo, ty laserový paprsky, to je... To projdem, to je v pohodě. Jo, tady jsou ty dveře, do kterých se nemůžu dostat. Aha, takže my to asi nějak celý obejdem. Tam podle mě za tou zdí je ta propadlá podlaha, jak tam byla ta kamera, jak tam to svítilo to zelené světlo.
ale nejak se tam dostat. Tohle to jak v tom, jak v Chaserovi, ty laserový paprsky. Taky se tam museli některé ty misi na tom Marsu na konci přecházet přes ty laserový paprsky, aby vás to nerozsekalo, nerozřezalo. Tak počkat, jedem dál teda. Teďka budeme se dostat tamhle na tu stranu. To znamená tady nahoru. Tady na tenhle ten, ale teďka pojedeme zpátky. Tak, hurá, jsme tady. Tohle snad nějak to obejdem, doufám, nebo něco. Tam je další portál. Aha, tak se tam asi nedostanu do tamtej místnosti. To vypadá. Hleda, že bych tam skočil? Hej, mi to nedá, já tohle musím prozkoumat. Mě tohle nedá, protože tím portálem se zase teleportuju někam pryč. Podle mě tam se dalo dostat. A nebo ne, kašlem na to. Nepůjdu tam. Ale třeba tam bylo něco užitečného. Pravda je jako socha. Pro její skutečné pochopení nikdy nestačí jeden pohled. No, to je fakt. Taky dobrý moudro. Ajeje. Ale tady jsou... Nevím, na co potřebuju prášky proti bolesti. Ale tohle vypadá nějako podivně. Silové pole odpadního bezpečnostního systému přenáší všechny dezintegrované věci do jednoho ze tří teleportů. Zde si zvolte do kterého. Aha. Na potrubí je malý nápis vstupní port bezpečnostního systému přízemí. Ježiš, co je tohle? Takovou technologii jsem v životě neviděl. Ona taky ne. Ježiš, tam jsou nějaký paprsky nad náma. Hej, tohle to je fakt jak nějaký portál nebo něco. Aha. Nevím, co s tím mám dělat. Nějaký moc složitý. Ovládání. Gravitační výtahy. Aha. To jsem zvědavý, co s tím budu dělat. Tak ale počkat. Co já tady s tím mám dělat? Co je tohle za bednu? Dřevěná krabička na boku má symbol klíče. Wow. Aha. Jasný, to dělá, to narušuje gravitaci asi. To je jasný. Tak počkat, aha, takže my si asi máme vyrobit cestu. Má se to nějak vypnout? Nevím, proč, co je, k čemu je tohleto. Netuším. Tak počkat, my tam zkusíme dát bednu. Co se stane? Bude se snášet ve vzduchu. Dobře. Aha, pozor, já už asi tuším, co s tím máme dělat. My tohle tu bednu s tím klíčem, to určitě má nějakou důležitou roli. My budeme potřebovat někam dostat. A podle mě... Jo, transporting. Podle mě se k transportování té bedny, protože my ji nahoru nevytáhneme, bude používat tady to potrubí. Tak já to dám sem, pod to potrubí. Jestli to nějak vycucne jako nějaká potrubní pošta nebo něco, nevím. A tady my si teda asi budeme muset vyrobit nějakou cestu teda. Sice ještě nevím úplně jak. Počkej, jak otočím tu bednu. Nevím, taky dáme takhle. Aha, to takhle nepůjde, počkej, tak je
to potřebujeme teda asi? To jsou stupně. Jasný, chápu. Tak to necháme na nejnižší. Uděláme si takový schody teda. Tak, tohle bude asi... To bude asi ten... Ten prostřední. Ale ten nefunguje. Ne, to je nějaký divný. Pořád to ovládá támhle to. Tak to mám aktivovat. Co je tohle do háje? Už se to chystá použít tenhle transport, alespoň si to myslím. Co s tím mám dělat? Ježiš, to jsem nechtěl takhle otočit. Proč nejdou aktivovat ty ostatní? Aha, ten šel aktivovat. A proč nejde aktivovat ten prostřední? Tak, teď už jsou aktivovány všechny. OK. Ten by měl vyjet až úplně nahoru. A tenhle doprostřed. Snad to vyjde. Tak, hop. A s támhle tím teda nemám nic dělat? Aha, zvlášť tady přepínat. Ježišmarja, to bude zase nějaký puzzle. Hop. No ale co s těma laserovýma paprskama, dá se přes to projít? Tohle musí být to dezintegrační pole. Ale je to součást odpadního bezpečnostního systému. Takže by to mělo být v pořádku. Pravděpodobně. No ale co s tím mám dělat? Tyjo, tam nahoře taky svítí zase nějaký barevný světýlka. Ježišmere, to bude... No já v tom vidím úplně nějaký... Hele, dobrý, nic mi to... Mně Filipe ta infekce nepřipravila o rozum jako tebe. No ano, vím o Clarencovi. Jsem s Turngatem provázaný na jiné úrovni. Má to své výhody. Vím o tobě, o vesmíru, o Bohu. Ale víš, co ještě vím? Vím, co jsi udělal. Vím, že jsi prozradil místo tohoto zařízení někomu dalšímu. On už o mě všechno ví, to je zajímavý. Tak, počkat. Vůbec nevím, kde jsem. Co je tohle? Jako transportní trubka. Flaška? Kečupu? K čemu mi bude kečup tady? Hamburger nemám. Hranolky taky nikdo nepřinesl. Pozor. Tam je řetěz, ten to drží. Jak má ten řetěz, kurňa? Snad ne, tím letím. Wow. Tak to je pekelně ostrý kečup. To je teda pekelně ostrý. Dobrý, tak jdem dál. Tady je nějaká páka, vůbec nevím k čemu, mám za ní tahat. Aha. Taky je řáb. Velký kontejner, vypadá to, že bude dostatečně stabilní. Zas budu muset vyskládat cestu, abych se na něj vyškrábal. A to teda zatraceně složitou cestu. Těch beden tady je naštěstí dost, ale... No hop. Počkej, bedínko, pěkně si tam usaď. Nevím, jestli tohle bude stačit. Třeba bych tuhle tu bednu trošku povystrčit a tady tu trošku zastrčit. Tak. Další kečup? Nevím, jestli ho chci znovu používat. Abych taky nevyletěl do povětří. Tady to se dějou divný věci, to vůbec jako... s realitou mě to moc nesedí. Že jo? Proč by kečup vybuchoval? To nemůže být reálný svět.
No nedává mi to smysl, proč by to měl být reálný svět. Aha, ale pozor, tak já budu potřebovat asi nějak to aktivovat, abych vyjel nahoru. Co tady mám dělat, pane bože? Pane bože. Tady je transportní potrubí zase. Na potrubí je na malý nápis. Vstupní nebo výstupní port bezpečnostního systému první patro. Aha, první patro. Silové pole odpadního bezpečnostního systému přenáší všechny dezintegrované věci do jednoho ze tří teleportů. Kde si zvolte do kterého? Jak já bych dostal? Jak já bych potřeboval nějak dostat tu bednu s tím klíčem sem podle mě? Ale já nevím jak. Se nic neděje, když to zmáčku. Proč tomu tady nemůže být nějaký podrobnější návod? Nic, jdeme dál. Uvidíme, kam nás to dovede a když tak se zase vrátíme. Jo, ale počkej, jak se odsud dostanu nahoru? Bych potřeboval... Jo, počkej, ten ketchup, kde je? Bych to hodil na tu páku. Jo. Trošku chybička, autoři. Řetěz tady, se to vždycky utrhne ze řetězu, ale možná to není chyba, třeba, jestli nejsme ve skutečném světě, tak to tak třeba v tomhle světě funguje. Že prostě ten nepotřebuje to, ten řetěz k tahání nahoru a dolů. Tak počkej, ale já jsem potřeboval dostat tamhle do těch dveří nějako. Ale když spadnu, tak se zabiju, to mě je jasný. A tadyhle, tam to asi nepřelezu. Nebo je tam díra v plotě? A tam je možná díra, že jo? Jo, je tam díra. Tak počkej, ale já bych chtěl jele dolů se podívat. Dobrý, přežiju. O, tady se to dá otevřít. Ten kontejner. Tak to počkej, tu se podíváme, co tam je. Co to tam je? Dveře? Aha. No dobrý. A, další koule. A nějaká zpráva tam bliká asi. Zajímavý. Tak počkej, já se podívám, tady šuplíku něco není? Ne. No. Aha, podivný artefakt jsme sebrali. Jsem ani nečekal. Prázdný. Další prášky proti bolesti. Prázdný. Všechno prázdný. Tak, tady ještě jsou nějaké šuplíky. Další práčky proti bolesti. Tak, tady nic. Tady taky nic. Požadovaný počet klíčů, které je třeba nasbírat, se snížil na jeden. OK, takže ještě jeden musíme někde sebrat. Tak pustíme to, co je tohleto. V případě hromadného zamoření má personál úkrytu a archaiku nařízeno nedůvěřovat nikomu s výjimkou kasty povznesených. Nedůvěřovat nikomu s výjimkou doktora Eminise. Aha, teď řekla něco jiného. Teď mají toho doktora Eminise poslouchat. Co je tohle? Je to sice kovové, ale zdá se, že to není zas tak těžké. To bylo určitě něco důležitého. Jo, horší teďka, jak se dostanu zpátky nahoru. No, možná to půjde tady tudy. No, tady si myslím, že asi budem moc přeskákat po tom potrubí. Tady to je taky. No, tak nevím, možná to k ničemu dobrý není. Hele, prášky. Beru.
No ale mě řekněte, co mám dělat s tím teleportem? Muset nějak nastavit. Aha, musím potřeba nějak dostat nahoru. Co je tohleto? Aha, všem je to jasný. Už je mi to jasný. Jo, tadyhle to je taky. Jo, takže k tomu to slouží. Dobrý. Tak, no nás musíme dolů teda. Jsem si to měl vzít. Mohlo být jasný, že to bude něco důležitýho. Zdravě, jak to tam donesu teda. Je to akorát překáží v cestě. Je to spadne někam dolů a bude to. Bude vymalováno. Ježiš, to tam, už to tam málem bylo. Tak počkat, počkat. To zase bude problém. Ne. Dobrý. Ještě přes to potrubí to nějak dostat. To není dobrý. Kurně, jak to chytit, aby mě to nepřekáželo. Ale mě to stojí v cestě. Do háje. Dobrý. Tak. Nemůžeš to odhodit trošku stranou někde, protože ty tam asi nemůžu vlíst. No, hurá. Tak, ježiš, kam jsem se to asi dostal. To je nějaký divný. To vůbec nevypadá jak skutečný svět tohleto. Tady jsou nějaké dveře dolů. Se asi budu muset dostat tam nahoru někam. Kontejnery se nedají otevřít tyhle cty, to šel jenom tamten. Tam něco zazdíme. Třeba tady byl nějaká knížka. Většina lidí se na nic neptá a žene se za tím, co jim společnost určí jako cíl. Jako nemyslící stádo. Ale jsou i takoví, kteří přemýšlejí sami za sebe. Pouze osoby s takto umíněným logickým myšlením se smí připojit ke kastě povznesených. Zpochybnil jsem všechno, co jsem věděl a cítil jsem se na to připravený. Ale k čemu je mi to tady na místě, jež popírá veškerou logiku? To je otázka, no. Já spíš přemýšlím, jak se vyškrábu nahoru. To asi nebude jen tak. Já na nic nevyskočím. A mě tady chybí bedny. Já budu potřebovat nějakou bednu. A ty bedny byly všechny dole. Já jsem budu muset nějak dopravit tím teleportem nebo něčím. Počkat. Tamhle nahoře je nějaký potrubí, kterým by to mohlo vypadnout. Ale... To bude asi trošku komplikovaný tohleto. Mně napadá, on totiž tam říkal to modrý pole, ty modrý paprsky, že to je to dezintegrační pole. To by znamenalo. No, možná tyhle ty bedny bych možná mohl nahoru odtahat přímo. Ale že bych, kdybych ty bedny poslal, schodil dolů. Aby to proletělo tím modrým polem. Tak možná... Možná by se povedlo to, že by se teleportovali skrz to potrubí a bude potřeba jenom nastavit správný patro. Jestli to chápu dobře. Uvidíme. Tak tohle bylo docela snadný. Hm.
Tak, bednu bychom měli. Tohle, já furt nevím ty tlačítka, k čemu jsou. To asi na to nepřijdu. Jen tak. No tak. Hop. Ale bedno na šesti není tak těžká, ta se dá vždycky hodit. Někam. Tak počkat, já potřebuji ještě druhou bednu. Si dáme sem nahoru. Tak se teoreticky možná na to mohl vyškrábat, ne? A nebo taky ne? Tam je žebřík nahoru, ano. To udělám takhle. Ježiš, to jsem nechtěl. Tak. I opatrně. I takhle by to šlo. Opla. Tak, počkáme si, až to sem přijede a uvidíme, kam nás to dostane. Ale tady vidím ještě nějaký žebřík, který vede kdo ví kam. Aha. Aha. Tady ještě tenhle ten horní. No co s tím letím, s těma letěma potrubíma, to nevím teda. Tam dole nic není, to ani nemá cenu tam chodit. A tam je koule. No jo, ale jedna mě chybí. Něco není tak úplně v pořádku, musím to odemknout. To bude určitě ta koule. To bude ta koule v té dřevěné bedně. V té bedně, co má na sobě ten klíč na obrázku. Takže to znamená vrátit se úplně dolů. A nějakým způsobem je dostat sem nahoru. Byl asi problém trošku. Horší, jak já se teďka dostanu tak nějak rozumně dolů, abych se u toho nezabil. Aby to mohlo i téhle tudy. Jo. Jenže já ji musím dostat sem. Přes to modrý pole nějako. Bude zase nějaký zapeklitej puzzle. Ty už. Dobře, že tam byl akorát, to tam dojelo. Já už jsem se viděl dole někde. Tak kde je? Kde je ta bedna? Tam je vlastně pod tím. Ježišmarja, to už mohlo být smrtelný úraz. No, asi tak vysoko to není. Já myslím, že bych ji mohl otáhnout nahoru. Ona není zase tak těžká. Půjdu opatrně. Tak. To bude problém. To bude problém. Ne, že ne. Se mě i podařilo? To bude zatraceně velký problém, tohle. Mě to rozhodí ty bedny, kurňa. No, i když počkám, mě napadlo takový řešení šalamounský. Kde jak po tomhle tom teďka budu skákat? Až dostanu na ní? Já na ní nedostanu. Ne. Doha, já myslím, že na ní moc dostanu. Tak to není dobrý. Budu to muset nějak předělat tady. Nedá se tam podhodit? Je tam, dobrý. Tak to se vyřešilo, tenhle ten problém. Dáme to. Tak, co s ní teď ale? Tak, počkej, teďka to vyzkoušíme. Já ji tam hodím, zkusím prohodit skrz to modrý pole, co se stane. Jasný, zmizela. A spadla tamhle dolů. Takže funguje to tak, jak jsem si myslel. To znamená, že teď tady nastavíme dvojku. To bude druhý patro. Tak a teďka ji zkusím prohodit znovu. Dobrý, teď tam už nespadla. Takže je někde nahoře. Ve druhém patře.
Ale kam se mohla dostat teďka? Já jich ji potřeba dostat úplně nahoru, ale úplně. Bude třetí patro asi, já jsem tam měl stavit třetí patro. No jo, jenomže... Jenomže já mám takový obavy... Jo, ono se to přenastavilo všude na to prostředí. Aha! Jo, tak dobře. Tak teď nastavíme třetí patro. A budu doufat, že to teleportuje někam... Někam nahoru. Teď mě spadla sem, to je jasný. A když to teďka pošlu dolů zpátky, tu bednu, tak by se měla teleportovat úplně nahoru. Jestli teda protlačím tady skrz tohle. Do háje. To je trošku autoři nedomysleli. Teď je otázka, kde je. No, nevadí. Zkusíme se podívat nahoru, jestli je nahoře. Jo, dobrý, oni se vrátili zpátky, ty bedny. Paráda. Tak, ale já už koukám, že už tady točíme dost dlouho. Ne, vracej se! Vrať se zpátky! Víš, co se to děje s tou fyzikou? Nějak srovnat ty bedny. No jo, to jsem zase nevěděl, že se to tak vrátí. Vám, že to zase tady nerozdrtíš. Jen tak, tak. Ježiš, o tom nevyskočím. To je vtip. Jo, protože jsou ty bedny na ležato. To není dobrý. Do háje. Tak. Počkej, pojď blíž, tak. Jak tu bednu mám otočit? Můžete mi to někdo vysvětlit? Počkat. Něčím se to dalo? Jo, C-čkem, aha. Tak. Ježiš. Ne, on zavadil o tu. Ježišmarja, to je. To je snad zlej sen to. Já si to tady budu muset urovnat nějakou. Pořádně. Tak, počkat. Než si to tady musím připravit, než to tady začnu nějakou. Spouštět dolů. Tak. Proč se kácíš do prčí? Fyzika to tady je za trest. Stůj na místě, do háje. Šmoro, dobře, co se není možný. Ježíš Maria. Když se tady aspoň dalo chodit normálně, ale... Počkej, já to možná dělám blbě, ono to možná stačilo. Tadyhle tudy. Pojď dolů. No by to šlo. Proč já to dělám takhle složitě? Můžete mi to jen vysvětlit? Když to je tak jednoduchý. Ach jo. Tak počkej, teď se potřebuji vrátit zase zpátky nahoru. Tak. Otázka, aby tam ta bedna byla teda, no. Doufám, že se neteleportovala zpátky někde do toho spodního patra. To by mě naštvalo. Tak, moment.
přeskočíme. Hele, ona takovou už je tady. No jasně, ona se totiž... A jak se dostala sem? Pojďte mi to někdo vysvětlit. On tady jsou sice ty vypínače, ale není tady přece to? Není tady ta roura na to teleportování? Nechápu. Berem. Východ z úrovně otevřen. Východ z úrovně otevřen. To je dobře. Jo, vlastně, počkej, ta roura je totiž tady nahoře. Jasný, a ono to spadlo dolů. Aha, jo, chápu. Tím pádem se ta bedna rozbila. A my jsme se... Tím pádem dostali rovnou k tomu klíči. Tak počkat, tady asi musím udělat schod. Jinak to tady nevyskáču. Hej, nebylo tady těch beden víc? Kam se poděly ty bedny, které jsem tady měl? Tohle ne, takhle. Takhle, musíme jít nahoru. Tak. No, a už bychom se konečně měli dostat z té lokace pryč. Což bude akorát tak na čase, protože už točím přes hodinu. O skoro hodinu a čtvrt. Což vy určitě nemáte zas tak rádi, když dělám tyhle ty videa moc dlouhý. Člověk se to snaží držet do té hodinky, jenomže... Ono to někdy nejde, no. Jo. A jo, z toho vychází ten modrý opar, to znamená, že se to bude teleportovat tady tou rourou. Chápu. Dobrý. Tak, teleport už je funkční a tím pádem se nám to uloží pěkně a v další lokaci a uvidíme. Uvidíme, jak to bude dál pokračovat, kam se dostaneme. Jelikož se nikdy nepodaří položit tu správnou otázku, jedinou odpovědí je agnosticismus. To nevím, co je přesně za to slovo. No, ale nevadí. No, paráda. Tak jsme se dostali do nějakých kanalizací, to vypadá. No, ale přátelé, jakož točím... No, hodinu a 12 minut, skoro 13, tak to tady ukončíme. Já doufám, že se vám dnešní díl líbil z této nové epizody. Je to trošku jiný, než ty první, nebo než ty první dvě epizody. A nějaká zpráva. Jak jsi přijel, Filipe? Vzpomínám si, jak jsi slepě nakráčel do počítačové místnosti. Hlačnil si po mém vědění, ale nedokázal si ho strávit. A přesto si nevzpomínám, jak to všechno skončilo. Kde pak se tahle vzpomínka schovává? Stáří vesmíru, 13,7 miliardy let, počet inteligentních druhů 103, smysl života bezvýznamný, ale má vlastní minulost, je mi záhadou. Tak ten má evidentně samý vědomosti tej nějaké mysli asi pravděpodobně, jestli se s ní nějako spojil, těžko říct. Protože jinak by nemohl vědět, že ve vesmíru je 103 inteligentních druhů, zajímavý. No, každopádně, říkám, tato epizoda trošku tak nějak vybočuje z těch předešlých dvou epizod, protože tady je to spíš taky o tom plnění těch logických hádanek a zatím jsem tady nepotkal ani jednu příšeru, ani žádný lékačky, nic, tak uvidíme, jak to bude se odvíjet dál, já doufám, že to nebude žádná katastrofa. No, takže já doufám, že se vám to dneska líbilo, pokud to samozřejmě zanechte nějaký komentář pod videem, případně olajkujte video, pokud vám to za to stojí, já samozřejmě budu za cokoliv rád, no a budu se těšit zase u nějakého dalšího dílu, nechci říkat pozítří, ale snad pozítří, budu se o to snažit, aby ty díly vycházely, jak jste u mě zvyklí obden, takže budu se o to snažit, no a pro mě už nezbývá nic jiného, než se s váma dneska rozloučit, takže já vám tímto děkuju za pozornost, mějte se hezky a někdy příště, čau.